když jsi to užila v kalce z tafiky. Takže mi byla pořád zima, tak asi myslím, že to bylo asi hodně. Že mi chybělo prostě nějaký rodičovský životěžný teplo. Silný zájem. Ponořila jsem se, chtěla být pod tou vodou, protože to bylo takový jako symbol klidu a bezpečí. Pravdu, jak ten plot, jak kdybych byla v tom břiši a že bylo mi to hrozně příjemné. Pro mě zajímavé bylo třeba ztracení hranic, to znamená hranic mezi mým tělem a tím okolím. Zažila jsem tam obrovský stav uvolnění, kdy ten pocit, prostě když si vybavím, tak to bylo fakt jako vysačit Ananda, jako by to bytí vědomí blaženost v tom pravém slova smyslu. Určitě jsem nikdy nic takhle intenzivního v tomhle směru jako nezažil. Jsem za to vděčný.